Přátelé, kamarádi, fotbaloví fanatici, srdečné přivítání tedy u dalšího podcastu. Zdraví vás Mikoláš Tuček. Moc jsem netušil, jestli vůbec budu natáčet, protože asi ty události poslední dnu jsou v celku jako nefotbalový. Je to pochopitelně naprosto otřesná situace. Asi to sledujete, sledujete úplně stejně. Asi se vám honí hlava úplně to samé, co mě. Jak je možný, že se to stalo? Jak je možný, že že vlastně takovýhle válečný konflikt vůbec v roce 2022 je možný. A samozřejmě, jestli to Ukrajina zvládne, jakože pevně věřím, že ano. A, a kde se, naopak, kde se Putin může zastavit, když bude chtít jít dál ještě, tak samozřejmě modleme se, ať schoří v pekle ten člověk, ať už to, ať už to znamená naprosto cokoliv. A mrkneme se přece jenom, přece jenom na fotbal. Připravil jsem si nějaký preview na, pro vás na víkend, tak bude i materiál, materiál na Facebook. Včera proběhla zajímavá, zajímavá akce, Moderoval jsem úvodní den festivalu Fotbal je film, který v sobotu ještě pokračuje, jsou tam nesmírně zajímavý, nesmírně zajímavý filmy a se můžeme se na to podívat. Včera, program čtvrtek, program pátek a tohle je vlastně, já vám to hodím tady do okinka, ať nemusíte koukat na mě takhle tohle je vlastně na zejtřek samozřejmě z Ostravy velká radost, nej, budete mít nejlepší u nás tři <try> vykřičníky, dokument o baníku DFC, legenda se vrací velmi zajímavý příběh jednoho německého týmu a, a my jsme Red Star naopak jeden a, a, pařížský klub, možná ne tak samozřejmě známe jako Paris Saint-Germain ale ale uh, hodně zajímavý. Tady vidíte, když už to tady předsvakávám, tak tady musím říct, že velmi, hezká, uh, velmi hezké připomenutí a solidarita s Ukrajinou od odborců slávy, který nejenom teda si oblikli hezký žlutý trička, ale navíc porazili uh, Fenerbaše, který teda mají modrožluté uh, drezy vlastně, což je trošku uh, takové pikantní v to tuhle. Takže uh, jednoznačně well Play slávy, jak jsem tady dával na to a na, dával jsem na náš na Instagram který pokud tam ještě nesledujete, tak určitě uh, určitě to rožeňte. Chtěl jsem tady vlastně jako mít nějakou jako ukrajinskou vlajku, ale vlastně kromě, kromě Falloutu 76, který to už nebyl nejlepší Fallout a doufám, že teda ten Fallout nepřipomínám, te, že to nepřivolávám na, uh, na Ukrajinu, tak nic úplně takhle modro-žlutého uh, jsem nenašel. Uh, dneska, což bylo docela vtipný, že jsem poslal samozřejmě nějaký peníze člověku v tísni, což je asi jako jediný, co člověk může v tuhle chvíli dělat. Uh, tak mi zatelefonovali zpátky, že děkujou, což bylo jako velmi milé. Takže možná i návod pro vás, kdyby pokud, vás, pokud skřípete zubama u zpráv, tak jako já teďka, nevíte co to, tak aspoň minimálně, minimálně nějaký volný peníze, který ať už použijou eh, na pomoc těm lidem, kteří budou teda eh, trpět opravdu ve velkým. A nebo naopak, viděl jsem, že je nějaký přímý účet na, na uh, ukrajinskou, uh, ministerstvo obrany, tak taky vlastně nakonec, ne, nevím samozřejmě, nakolik je reálný to převíc ty peníze a rovnou za to koupit nějaký zbraně, které by byly strašně potřeba, ale to prostě v tuhle chvíli asi ač nevěřící, tak se, tak se budu jenom modlit, aby to aby to dopadlo co nejlépe. Uh, pro Norviš to teďka, jak koukám, nedopadá úplně nejlépe, protože už prohrává v Southampton 1 -0, což jsem čekal asi trošku větší. Uh, tohle utkání jsem do preview ani nezařadil, protože jsem tušil, že že přes uspávání děvčat se nedostanu k tomu dřív, než vlastně ten zápas se bude hrát. Ale k tomu se dostaneme postupně. Můžeme si sjet, nejdřív bych asi začal těma dohrávkama, což tady teda máme, malinko to zvětším. Arsenal Wolf, nesmírně, nesmírně zajímavý mač, viděl jsem teda jenom sestři. Arsenal docela tlačil a nakonec urval vedení až v 90. tuším pátý minutě, kdy teda, na, na, myslím, že Lakazec se trefil, nakonec to napsali Sávy jako vlastňák. A, a Arsenal udělal 6 bodů v utkání z Wolves, který když se podíváte jako na tabulku, jo, tak to bylo nesmírně, ale nesmírně klíčových 6 bodů, protože kdyby to tak nebylo, tak má Wolves 46, kdyby to bylo přesně naopak, a Arsenal 39. Byl by na tom úplně stejně jako Tottenham, což <laughs> není nic moc, protože tomu se dostaneme hned a je to skutečně jako nesmírně vtipné. To Tottenham po tom, co, co porazil teda po víkendu Manchester City, což se teda zase dlouhou dobu nikomu nepovedlo, tak zvládl prohrát v Burnley A nevím, jestli jste viděli, jestli jste viděli po zápasovou tiskovku Antonia Conteho, bylo to nesmírně, nesmírně překvapivý, byl to teda trošku zničený muž, který, který vlastně i spochybňoval svoje kvality, říkal, že možná on není tak dobrý, že si musí sednout vedení a vyhodnotit, co je pro klub nejlepší, pro klub nejlepší protože on teda, on si teďka, jako, že on možná nemá řešení na to, jak to zlepšit, že to tenhle prohrál 4 utkání z 5, což je teda opravdu jako mazec a jak už jsem myslím, že říkal minule, pro mě to byl jako horký adept na to, aby aby Tottenham urval to čtvrté místo, což teďka opravdu nevypadá, naopak to vypadá, že, že můžou mít problémy, problémy vůbec se dostat do pohárů, což by pochopitelně pro Tottenham a pro jejich stadion, krásnej, novej, gigantický, byla, byla šíleně tvrdá rána. Takže byl to trošku ten konté, tak jako, že jsem úplně nevěděl, jestli... Uh, jestli vlastně se nechce nechat vyhodit. Jako, bylo to fakt strašně zvláštní. Dneska jsem viděl kus jeho tiskovky jako před, před víkendovým utkáním, tam už samozřejmě byl klidnější. My víme, že to je velmi emotivní trenér, ale tohle mě teda fakt překvapilo. A, a jako je to překvapí, že on spochybňuje svoje kvality, které v podstatě, když si to, vezmete tak za posledních 8 let třeba, tak vyhrál titul vlastně s Juventusem, s Chelsea a s Interem Milano, což Fakt teda, fakt teda, jako není špatný, ale v Tottenhamu zatím, zatím, to, zatím to neklaplo a klaplo to, klaplo to v podstatě jenom proti City, kdy teda ale pochopitelně Tottenham hraje něco úplně jiného než v těch ostatních utkáních, no, kdy opravdu může být zalezlej, může se soustředit na ty breaky a může, pokud jste viděli ten ten, dostaneme se k tomu, ten první gol třeba, kdy opravdu to byla jako to bylo fantastická breaková tohle, která vlastně do jistý míry není mi úplně jasný, jak se takhle rozeběhnutej son s takhle skvělou přihrávkou od Kejna, jak se vůbec dá bránit. Jo? Takže je uh, velmi zajímavý, já jsem ještě, ještě bych zmínil včer, v ten včerejšek, teda ten fotbale film. Uh, pouštělo se The United Way, což je, pardon, napiju se tady u piva. Já jsem si stihl dneska vyzvednout. Uh, United Way, což je samozřejmě dokument o Manchester United, převážně o uh, Ericu Cantonovi který teda musím říct, že na můj vkus uh, byl až moc velký punchliner, jo, opravdu všechno, football is freedom. A prostě každý, vlastně každá, jeho věta, a že jich tam měl hodně, že to tak jako bylo hodně nasekaný, tak byla prostě jako punchline, říkal to strašně dramaticky. Uh, my jsme pak měli, pak jsme měli vlastně debatu, kterou jsem teda vedl s, s Metem a s Danem, už se nepamatuju teďka jeho druhý jméno, což je režisér a producent že skvělý, že jsme, že jsme je tam mohli mít, vyprávěli spoustu zajímavých historek, jak, jak vlastně letěli do Lisabonu, kde je Eric Antona, jak jim on v jednu chvíli vlastně řekl, že teda natáčet nebude, pak teda nakonec ho jako ukecali, jak jim Gary Neville, pro kterým ho pak ještě na baru jsme to řešili, tak tam e, nemluvili o Gary úplně hezky, musím říct. Tak jak Gary Neville vlastně si ho posadili, e, do toho křesla, zeptali se na první otázku a on řekl, že teda vlastně odpovídat nechce, jako jo, že, že má nějakou vlastní produkci, že, že asi chce dělat něco podobného a že vlastně jim nechce dát materiál. Toho. Což kluci vyprávěli, že to točili vlastně v průběhu covidu, takže on opravdu jeden musel odjet z Londýna, přijet do Manchesteru, což jsme podle mě 4 hodiny vlakem, plus minus. A tam teda si sednout, aby mu Gary, připravit celou, celý, ten, uh, celý ten setup na, na to, aby mu Gary si tam sednul a řekl, že vlastně ne, no, tak to muselo, muselo to být asi těžký, myslím, že měli i spoustu těžkých jako momentů v průběhu, ale ten film je strašně zajímavý, jestli už fanoušci United, tak už jste ho pravděpodobně viděli, pokud ne, tak, uh, tak mrkněte, já nevím teda, kde teďka se dá jako jinak vidět, jestli se dá půjčit v nějakých streamovacích službách, snad jo, neskoumal jsem ale je to samozřejmě, ten příběh Manchesteru je jako fantastický, jo, od uh, Busby Babes, uh, uh, pak se, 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 ta katastrofa v Nichově zase vítězství, uh, pak nějaká pauza, Alex Ferguson pochopitelně, tak to je to je dominance naprosto, naprosto úžasná. Je tam Beckham, velmi, zá, velmi zábavný, uh, je tam Schmeichel, uh, je tam spousta politiků třeba jako dobových, jo? což je taky, ten film není jenom o fotbale, to prostě není, není to porté, to je to naopak i o tom, o těch sociálních propojeních, o vlastně propojení toho města, o, o, tepu toho města, který s tím fotbalem je velmi jako úse spojený, takže strašně, strašně zajímavý, zajímavý, zajímavý film a určitě, určitě doporučuji komukoliv to. Zítra teda bohužel jsou tyhle ty tři, tak, nebo bohužel, to bych v žádném případě neřekl, ale Máte šanci, kasár na Karlín, já jsem na začátku říkal přesně, že zrovna včera dělat něco ve vojenském objektu bývalém je trošku jako nevhodné, ale shodli jsme se na tom, že jsme tým Ševčenko a že prostě, jim, že prostě těm klukům ukrajinským budeme, budeme držet palce a snažit se pomoct, seč to půjde. Tak, to byla, pardon, to byla ještě odbočka to asi možná jsem se bál mluvit tady o tom Liverpool-Leeds 6-0, kdy teda nechci to nějak jako extra zveličovat, protože Leeds samozřejmě má velký problémy, teďka obzvlášť s obranou, stále jim chybí Van For, stále jim chybí Calvin Phillips a musím říct, že kdyby Leeds spadnul, tak vlastně nebudu úplně, nebudu úplně překvapený protože v tuhle chvíli, má skutečně jako nejslabší formu, mě přijde z těch, z těch, týmů, kterých tam je a který jako v zepětí Burnley teďka dvě výhry, v zepětí Watfordu, Newcastle neuvěřitelný, tak jako všichni se tlačí nahoru a je dost možný, že někoho dostanou pod sebe dolu, ať už to bude Leeds, Everton je ve hře dokonce, Brentford, Brentford. Bude, to, bude, to, ještě jako nesmírně zajímavý. Na Liverpoolu bylo vidět, myslím, že po tom víkendu, kdy City prohráli s Tottenhamem, tak v podstatě ta situace v tabulce je velmi jednoduchá. V tuhle chvíli uh, má teda 63 bodů uh, Liverpool, City, Liverpool 60 a vzájemný zápas pak ještě hrajou spolu. Čímž pádem vlastně Liverpool, už ho vyhraje, což jako netvrdím, tak tak jde před, uh, tak by vlastně srovnal City a, by, a bylo vidět, myslím, že se v tom letom utkání hrálo i o skóre, že prostě Klopp velmi dobře věděl, hele, Leeds má v branu, jestli někde prostě můžeme nasekat góly, který se nám můžou, můžou, hele, si ty může vyhrát dalších deset utkání a jako bude potom, jo, ale tak, tak si můžou se sakramentsky hodit. Takže zajímavý to, myslím, že dával i di jestli si dobře to dva dal salách z penalty, který byl vynikající teda, jeden dal Matip, <laughs> Nevím, jestli jste to viděli. Matip se, matip se rozeběhl, což dělá často, že když vidí jako díru před sebou, tak tam jako vběhne a pak se to pak to lesgdy posílá vlastně, e, najednou tam vznikne jako přečíslení a lidi nevědí, jak bránit Matipa. Někdo ho popsal, že to je jako když, když si jelen vezme liže a vyrazí na let. Jakože takovej má pohyb, že on je opravdu takový trošku, trošku, trošku klamzy, se jako legračně, ale tady se rozeběh, ťukl si to se sáhem a dal gola, takže jako musím říct dost, dost nádherný moment. Pak dal dva mané a pak teda ještě to tam 93. z rohu, samozřejmě což z opravdu jako neumí bránit, tak tak se trefil ještě Van Dijk. Naprosto nechráněný, úplně jako bylo to opravdu, myslím, že líc má teda vzadu strašný problémy a může ho to dosmrzet. Watford po vzepětí tady na Astonville tak dostal čtyřku doma z Crystal Palace, mám pocit, že to tak trošku ilustruje to, že Watford hraje líp letos venku než, než doma. A když se pili samozřejmě jako super tým překvapení pro mě, jedno z největších překvapení sezóny. a ale Holt, Myslím, že tu obranu vlastně v tom Watfordu zatím ani jeden z těch manažerů ne, nezládli úplně zalepit a jestli to nezvládne ani Hodgson, tak myslím, že to je teda jako poměrně velký problém, ale což se, jako, což se na druhou stranu ví, protože samozřejmě jsou podle předposlední nebo... Předposlední po tom, co Norwich tady samozřejmě zase spadl dolů, ale vidíte, že ještě nedávno to bylo prostě, měli všichni vlastně o 6 bodů míň a e, začínají se zvedat, začínají se zvedat a teďka já mám pocit, že když Burnley a Newcastle vyhraje, tak Everton je rázem na padáka, jako takže ještě to bude mít, ještě to bude mít hodně vtipný pan. Pan Lampard. A budeme mu teda držet palce, protože asi jako Everton, i když by si to trošku zasloužili, jak to dělají dementně, no ale to je těžký. Takže to bylo, to bylo každopádně spousta dohrávek v tom týdnu. Ten minulej víkend, já si nepamatuju, Newcastle, Newcastle West Ham 1-1 trošku nešikovný provoba samozřejmě, ale ten Newcastle je myslím na dobrý cestě. West Ham, Liga mistrů, už, tomu tolik nevěřím. Southam ten Everton dost jako přesvědčivý, Liverpool, Norwich 3-1, nebylo to, nebylo to vůbec jednoduchý utkání. myslím, že se trefili všichni to, všichni z útoku. Byl to ten match, Mané, Salách, Adias, Adias, skvělý fík po nádherný přehrávce Hendersona. Crystal Palace Chelsea, 01 velmi těsné, to bylo to utkání, kdy Romelu Lukaku, já jsem to řešil dneska, dneska v Drbech, tak e, Romelu Lukaku měl v tom utkání sedm dotyků s míčem, což je prej nejmíň od toho, kdo hrál jako celý zápas od té doby, co se to počítá. E, když si vezmeme, že jako jedno musí být ještě při výkopu, tak je to opravdu, opravdu vlastně strašný. A viděl, viděl jsem nějaké jako analýzy velmi, velmi zvláštní, jako ten, Nebylo to úplně tak, že by Lukaku jako nechtěl hrát. Jo? Bylo vidět, že se tam ukazuje, on má takový to jeho, jako, jak, jak se, jak, se jak, jak jde a ukáže si těma rukama, tak to jsem viděl hodněkrát, ale evidentně mu teďka moc jako i ty kluci kolem mě jako nepřihrávají. A uh, nevím, jestli to, já nevím, jestli to byl tweet nebo jestli to byl na Instagramu někde, ale zaregistroval jsem, že napsal, pokud to tam nejde silou, tak to tam asi nepasuje. Kryptický vztah, vzkaz, který měl pravděpodobně znamenat, že ho eh, Tomas Tuchl nevyužívá tak, tak, jak si on představuje. Eh, Tomas Tuchl si, si ho myslím, že zastal, zastal na tiskovce, takže to tak jako přikryl, vzal to trošku na sebe, což myslím, že bylo docela moudrý, ale teďka my, jako už je podle mě čas, aby Lukaku mu to splatil. A jestli mu to jako nebude splácet a bude dávat další kryptické vztahy, vzkazy... pardon něco jako, že to byl ten kantonův, když... Když, jak to bylo, rybářská loď jede, padají z ní sardinky a rad si se... <laughs> to byla ta slavná tiskovka po, po tom kung fu kopu, který samozřejmě v, ve filmu do United Way zazněl a, a dost prostoru tomu bylo věnovaný taky jsem to řešil pak při debatě s kukama, ale to už, to už jste tam měli být. Vím, že Jakub tam byl vlastně jako výherce za Football Fanatics, tak doufám, že se mu to líbilo, ať dá vědět určitě a už jsem pak, pak už jsem se tam zakecal a už jsem ho neviděl ale uh, další výherce by se měl, další dva možná výherci by se měli objevit zítra na to, tak doufám, že si, to, uh, že si, doufám, že si festival fotbaly film hezky užijí. Brighton Burnley 0-3, trošku, jako ty některé goly byly trošku se štěstím, uznávám, ale, uh, ale velký vítězství Burnley, který má teďka dvě výhry v kuse a celkem za celou ligu má tři, takže to je jejich nejlepší série bez zesporu letos i v této sezóně, možná i v té předešlé, protože já si, už si taky nepamatuju, jak jim, jak jim to kopalo, ale e, začíná se to dramatizovat, i díky tomu, že tady zase Aston Villa, Watford 0-1, kdy myslím, že měl jako vlastně že rád 6 super utkání a teďka má 7 příšerných, tak jsem sám zvědavý, jak by se to zastaví. Tady teda Goodford Arsenal, který porazil 2-1, e, Brentford, ale myslím, že to bylo hodně jednoznačné ukání a Brentford srovnával někdy velmi, velmi pozdě. Takže jako Arsenal to měl relativně, jako měl to dost pevně v rukou, si myslím. což samozřejmě neznáme to dopad nevýsledkově, ale Arsenal teďka podle mě tři výhry, fantastický streak a, a velk, za, mě, za mě teďka adept na top čtyřku. Manchester City Tottenham 2-3, kdo jste viděl, tak jste musel být nadšený protože to bylo skvělé utkání. Ten první gol už jsem popisoval, skutečně jako přišla o, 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 rozehrávka ze zadu. Kane si pro ní seběhl a rovnou to práskl dopředu, kde už Pelášil son, který by asi možná měl jít sám a střílet, ale nahrál ještě k A nádherná akce, fakt nádherná akce, něj se mi to líbilo. Pak, to, pak samozřejmě si ty jako je trošku skřípli, srovnali, pak ve, ve druhý půli zase Manchester, teda Tottenham e, zvýšil vedení, pak dokud tuším, že dal další gol, ale z offsideu. A pak přišla taková situace velmi zvláštní, asi jako byla to rozhodně ruka ve vápně Romera, jestli si kryl v obličej, nebo bylo to jako, za mě to bylo trošku na hraně, ale samozřejmě tak si ty jsou domácí, e, všichni bouřili, Guardiola se vstekal, a všichni hráči také, takže nakonec to byla penalta na 2-2 někdy v 91. nebo něco takového. V tu chvíli jsem si říkal, ty jo, chudák, to ten tak ty ještě s dostat gól, ale to ten to nezabalil. Naopak dal ještě, dal ještě jednoho fíka po opět, myslím, že centru Kulusevského, se trefil Kane, který teda jako Kane si tímhle utkáním řekl, řekl všem jako si ty, hele, jo, já, já chci hrát tady, koupněte, co dokážu. Takže uh, myslím, že Guardiola někdy v týdnu pak řekl, že na něj poslal dokonce čtyři nabídky na Kejna. Ale prostě všechny levy jsme to zastrlo. Tak jsem zvědavý, jak to dopadne teďka. Uh, teďka v létě kory si budou, kory si budou 8, tak si myslím, že ho tam neudrží ani párem volů, jak se říká. Leeds Manchester United 2-4. Uh, taky pokud jste viděli byl to, jako byl to návrat, byl to návrat premiéry, podle mě tak jako 15 let zpátky. Dešť, strašný skluzy některý, strašně tvrdý utkání, ohromný nasazení, ne vždy úplně jako ty fotbal, fotbalové parádičky, ale, ale super match, fakt jako fakt super match a opravdu jako pokud si pamatujete devadesátkou anglický fotbal, tak tohle bylo jako, tohle bylo jako trošku jako demíčko toho. Leeds tekl 2-0, pak se rovnal na 2-2, velmi vědna, teda byl hodně se štěstím, tedy jeden gol, to byl spíš centr, než nakonec gol, ale padlo to dobrá Lino Rodrigovi, nikdo se už neptá, ale Manchester se nakonec potvrdil a potvrdil i díky tomu, že Leeds opravdu jako... Uh, Leeds opravdu třeba neumí tyto a pro neumí bránit standardky. A zajímavý, Manchester United dal první gol po rohu letos dost jako vlastně e, strašidelná bilance teda. Tohle jsou věci, které se vlastně jako dají natrénovat. Jo? A mám pocit, že Liverpool jich má nevím, jestli 12 nebo 15, ale je to prostě šílený rozdíl. A Wolves Leicester 2-1, to, už si, to už si musím říct, že ani moc nepamatuju. Tady už jsme v tom minulém, to už jsme to už jsme tuším řešili, čili se podíváme velmi, velmi rychle, protože vy už jste to asi viděli všechno. Atletico Madrid, Manchester United, Liga mistrů 1 -1. Uh, je trošku nakrknutý zase odcházel bez toho, až by si podal ruku s někým, nebo aspoň sem, co jsem já viděl. A Manchester teda se šesím, jako, no. uh, tuším, že konstrukci trefili dvakrát ještě Atletico. Ale, ale jedna jedna, super výsledek zvenku, dobrý pro, dobrý pro anglický Manchaft. Uh, Benfica Ajax 2-2, otevřený utkání, přesně jako, jako se uh, čekalo. Uh, Chelsea Lille uh, 2-0. Taky mám pocit, že vás... jo počkej, to bylo 8 k 15 na střeli, aha, tak to asi nebylo tak úplně jasný. To jsem teda neviděl, čeho se střílí. to mě mrzí, to musím dohnat. Uh, v Real, Juventus 1.1, 1, -1 uh, tam je to samozřejmě otevřený. Já bych tu žlutou polku úplně jako nevodepisoval, ale, uh, ale samozřejmě Ju Juventus má ohromné zkušenosti a... Asi by si to měl tohle pohlídat, i když samozřejmě víme, že už neplatí takový ty away goals, takže, takže jedno, jestli nebo, nebo jestli hrajete 2-2 nebo 0-0, tady už se na to nečach, ne, ne, nečachruje. Tam to byl minulý týden, to už jsme řešili, takže se podíváme na uh, Evropskou ligu, která vlastně pro nás asi, kromě toho, že Zenit vypadl, což myslím, že se všem ulevilo, aby je nemuseli vylučovat, uh, Zenit Petrohrad samozřejmě ruský tým. Mimochodem dneska, jestli jsem to dobře pochopil, tak uh, už zrušili uh, to finále Ligy mistrů v, v, v Petrohradě, což je myslím, že jako velmi správná reakce a teďka prostě všichni musíme dát vlastně od čeho ruského prostě ruce pryč a vůbec uh, jako dát jim jasně najevo, že, že to, co provedli, je něco absolutně, absolutně jako nepřípustného. Co bylo zajímavé a co jsem teda viděl se střih Neapol Barcelona 2 2.4, uh, Traore, myslím, že dvě asistence obmajan. Tři super šance, tu asi nejmenší nakonec se proměnil nádherně, to za, pověsil pod víko. Takže tyhle kluci se tam evidentně jako chytli a, a dobrý pro Barcu, protože Barca hrála 1, 1 v doma, takže to nevypadalo jako, jako super do toho, ale tady Neapol zvládli to suverénně porazit. Co nezvládl suverénně porazit je Dortmund Rangers, takže Rangers jdou dál. Ohromný překvapení, vypadnutí Dortmundu. A dál jde i Sevilla, protože e, myslím, že 1-0, oni vyhráli 3-1 doma, ne? Jo. Takže tohle stačilo. E, Olympiakos Atlanta, jasná výhra Atlanty, e, Lipsko jde dál a Porto jde dál. To asi by to. A pak samozřejmě, eh, se mi trošku hůř hodnotí jako Spartanovi, kdy e, tohle byly, tohle byly, e, zápasy, které šly v tu chvíli, kdy vlastně jako já jsem otvíral ten festival a pak zároveň jsme koukali na ten The United Way, takže takže jsem to neviděl. Co jsem četl, tak Sparta byla úplně příšerná v Partizanu a Slávě byla skvělá, takže dvě vítězství, 3-2, úplně, úplně fantastický výsledek. A Slávě jde na linecké koláčky, jestli jsem to správně pochopil. Což je podle mě, když se podíváte, jo, já to tady teda, já tady nemám výborní, rakouskou ligu, se ani nedivím, tak mám pocit, že Linec je třeba 8. v rakouské lize, jo, takže asi žádná super forma a podle mě super los pro Slávy a hratelnej soupeř prostě a uh, Sávě je furt jako daleko nejdál z těch českých týmů, myslím, že z nějaký jako souře a, a potenciálu, čili, čili, já bych si trošku doufal, že by, že by mohla jít ještě dál. No. Moc bych jim to přál klukům, už jenom kvůli samozřejmě pohárovému koeficientu, když jsme tam teďka těsně zase nad nějakým tím, nad nějakou tou hranou. Kdo jde dál? Marseille, Bodo, Klim trošku překvapivě, víte se, a to asi, to je, je to konferenční liga kluci, no. nebudem to zase, nebudem to zase jako přeceňovat úplně. Ale, ale skvělý, skvělý, že tam jsme pochopitelně. Tak, jo, mám tady restí, restík to, restík, pár lidí mi psalo, tak jako bokem, že jsem si nemohl, jo, že jsem si nemohl vzpomenout, kdo zapadl tak snadno do týmu, jako Luis Diaz do Liverpoolu. A velmi správně jste, někteří argumentovali, že Bruno Fernandes zapadl fantasticky do Manchester United. Ale vlastně já si myslím, že Bruno Fernandes nezapadl fantasticky do Manchester United, protože za, za tam teda velký systém nebyl předtím pod Olegunarem A spíš si to Fernandes jako zruloval pod sebe. Takže ano, pokud jako, pokud bych hodnotil přestupy podle přínosu týmu, kor lednové, protože já myslím, že Fernandes byl lednový, tak Fernandeš jako jasně vede, že ten jim udělal sezonu doslova, ale, ale Dias prostě, a je to svědčí to o tom skvělém scoutingu Liverpoolu, Dias prostě na, je to úplně hráč, který jako jako kdyby tu DNA Liverpoolu do něj spali prostě tři roky v sportu. Takže fantastický moc se mi líbí, ale a kdo se mi teďka nejvíc líbí, ale je samozřejmě Voud Voghorst, který nevím, jestli si nevím, jestli jste ho viděli hrál. Fantastický, 195 nebo něco, ohromná čára, možná 192, ale, to, ale jako je vidět to bojovný, strašně maká, úplně končil, končil všechny ty utkání, co jsem viděl, a končil úplně jako, je vidět, že se sotva plazil. A má i takový strašně zábavný momenty, jakože, jakože jsem viděl, jak jako rozhočí něco mu mě pípískl a on, ty, mě? já, a teďka bylo to takový, jak, jak, z těch gangsterských filmů, jo, když se ty dva, dva kluci štengrujou, tak myslím, že fakt, fakt, mě jako, fakt mě strašně baví teda. Takže i proto musím říct, že Burnley bych, jak bych se normálně asi nebránil, kdyby, kdyby vypadli a ten jejich trošku otravný fotbal šel do druhé ligy, kde bych ho neviděl tak často, tak teď musím říct, že, že, bych jim vlastně, vlastně bych jim to přál moc teda. I s tím, i, i vzhledem tomu, jak vlastně přišli od toho vůda, a, tak by to bylo hezký. Tak já tady dám kompletní takhle tu tavulku, Norwich tam stále ještě zkomírá v tuhle chvíli, Southampton ten uvidíme, jak to dopadne, ale tohle je přesně to, jak bych to sázel, spíš, spíš bych sázel větší výhru, větší výhru. Sobota, sobota, se nás čeká. Nás čeká pár zápasů, teda, já nevím, jestli 8 nebo 8, myslím, že zápasů Premier League plus dva jsou odložený, protože se v neděli hraje finálo, finále, finále ve Wembley Chelsea Liverpool, což je ten ligový pohár, takže dostaneme se k tomu, spousta jako zajímavých věcí, většinou chytali dvojky, což u Chelsea znamená kepa, z Liverpoolu ten Callaghan, nebo jak se, jak se, přesně jmenuje, to ani teď asi nepamatuju. sobota, lísto Tottenham. Tottenham, jak už, jsem, jak už jsem řekl, fantastický vítězství na City a zoufalá prohra z Burnley, ale co, co, nejvíc, myslím, že krkalo kontého je, že mají vlastně opravdu čtyři prohry z pěti zápasů, že na to není zvyklý, že tohle prostě není, že on je jako cíle sebevědomý, že maká to a že takhle, takhle teda ne. Tak bylo, fakt to bylo překvapení, protože vlastně v tom jako nevymáchal hráče. Přišlo mi, že, že to jako samozřejmě tam byl nějaký vzkaz takový podprahový vedení, který z toho logicky jako nemá asi ohromnou radost. Ale uh, jsem, zvědavý, jsem zvědavý, jaký to bude mít vyústění. Tenhle mač, teď to je Tenhle mač bude bez dvou týmů, který nemají formu. Ano, to je jako jednoznačné, bře i Líc má vlastně, ano, tady vidíte, prohra, prohra. 13 gólů dostali ve třech utkáních teďka. <laughs> 16 ve čtyřech. Uh, dost, dost strašidelná bilance. Tottenham taky a tady bych asi, asi fakt bojím, že ten Líc vlastně teďka prostě nemá na to, Uh, nemá jak to zvrátit, že i, i přišli o takovou tu to, to nasazení, prostě to chvíli, chvíli to bylo vidět v tom utkání proti Manchesteru, ale bylo to vlastně opravdu jako 10 minut ve druhé půli, která se jim podařilo dát dva góly. a tam teda bylo opravdu takový ty skluzy, to úplně jako ta bojovnost, ale, ale normálně uší prostě nemají a jsou strašně děravý vzadu, takže já si myslím, že zrovna Tottenham, který se asi nebude muset úplně zuřivě tlačit, tak tak se bojím, že se s nimi jako zle pohrajou. Zle si s nimi pohrajou. Zajímavost, to jsem četl na Live Sportu, dost dobrý, že konteho bilance ze sobotních zápasů Premier League je 28-3-6, 28 vítězství, 3 remízy, 6 proher. A se 76% vítěznou úspěšností je z hlediska trenérů, kteří v tento den v Premier League odkoučovali alespoň se utkání, nejúspěšnější vůbec. Takže Antonio Sobota konte a tohle by mohlo hrát i Tohle by mohlo hrát i pro ně. Ale já si myslím, že víc pro ně bude hrát, že ten Leads prostě v tuhle chvíli opravdu nemá e, Nemá formu a, a bojím se o ně trošku. Brentford Newcastle, tak tady je to úplně, tady je to velmi jednoduché, co se týče momentálního nastavení. Brentford 7 kol bez výhry. Nicméně Faktor Ericsson by možná mohl už konečně zase jako promluvit, Vím, že, myslím, že je připravený. A Newcastle zase má 6 kol bez prohry, takže tady jako jasný favorit. Pro domácí myslím, že to bude, myslím, že to bude dobrá atmosféra, protože tady už opravdu jako už všichni musí vědět, že tady jde do tuhýho a jestli prohraje Brentford s Newcastlem, tak podle mě jde podně, jo. Že Newcastle 25 a a Brentford by vlastně Newcastle by dostal Brentford pod sebe a to prostě nebudou, nebudou chtít za každou cenu za každou cenu dovolit, takže doufal bych, myslím, že to asi Newcastle vyhraje, ale jako trošku doufám, že Brentford tady něco urve a e, vím, že to je tým s, myslím, že s nejmenším budgetem, takže to prostě jsou jak Sheffield United v té jejich kouzelný sezóně, takže jim vlastně jako outsiderům teda jako dost držím palce. Ale možná to nebude stačit. Speciální motivaci tam má Ivan Tuny, e, který je, nebo Ivan, Ivan Tuny. E, teďka to není moc oblíbený jméno to Ivan, víte tak, tak Kry hraje vlastně proti svému bývalému týmu, hrál v Newcastle a myslím, že už i se proti ním historii jako prosadil, takže, takže uvidíme, třeba, třeba se chytne znova, já přemýšlím, jestli, jestli ho furt mám v tý, jestli ho v tý, mám furt v fantazilize, mám trošku pocit, že a nemám už, tak to je... jo nemám ho tady, mám ho na lavičce, tak tohle musím ještě to, Coufal nebude hrát, Sáfra, chudák malý. tak, Zpátky k tomu, zpátky uh, k preview. Brighton Aston Villa. Uh, Brighton samozřejmě máte asi 50% šanci, šanci, že jeho utkání skončí remízou, což uh, tady možná by i třeba brali. Uh, trošku takový ten moment zase, malinko jako loni mám pocit, no, že taky taky to měli líp prozehraný a teďka dvě prohry. Uh, o z Berly asi dost jako bolí, tak... Uh, Kdyby to vyhráli, tak jsou na 39 a jsou tady jako s Tottenhamem, jo, Takže ještě měli šanci se popravit ty poháry, teďka to asi nebude, ale jestli tohle, jestli to bude druhá uh, polovina, první polovina tabulky, tak to je úplně fantastický výsledek. A možná byli utáhaný trochu, protože vím, že vlastně minulý uh, týdnu hráli uh, s, s tím Manchesterem, kde, kde hráli o desíti, tak se uvidí teďka, měli podle mě týden volna, tak budou mít šanci ukázat, co v nich je. Steven Gerrard taky, ale Steven Gerrard opravdu po šesti skvělých utkáních má sedm velmi, velmi problematických a jako, myslím, že především přestal dávat góly teda, jo. Tady dvě prohry jedna nula, 3-3, OK, tak zlí, tak lícu dá trojku, to není to. A tady zase, jo, nula, tady zase 1 nula, aspoň teda vyhráli, nad Evertonem. No, nevím, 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 jsem na to, jsem na to zvědavej, evidentně, evidentně musí poštelovat útok, zatím to tam tak jako přehazuje Inks, Watkins, do toho tam má samozřejmě Koutýna, který zase je nový, i když se jako chytil hned to, do toho Remsi bude to, bude to zajímavý, asi jich nesázal tohle utkání úplně, to další možná taky ne, Crystal z Burnley, ale jak už jsem říkal, Wout Weghorst, Walt Weghorst, můj, můj kůň, který navíc, což bylo jako vlastně docela vtipný, že toho Krise Vuda pustil za 25, to byla ta jeho uh, klauzule ve smlouvě. A Veghorst uh, Weghorsta, protože mu bude končit, by mu končila smlouva ve... Kde on to hrál? V... Wolfsburg, podle mě. Ne? Asi. Wout Weghorst Wolfsburg, to byl kouzelník kouzelný, kouzelný příběhy, www. Tak, takže, takže vlastně stál půlku, takže vlastně jako z té krize, z toho zoufalství, kdy teda Newcastle jim vyluxoval jejich hlavní útočníka, tak se dostali, myslím, že fantasticky a fakt se, fakt se jako na mrkněte, jako hrozně baví. No a Christopel se teďka zase trošku chytli, ale u nich jako jsou to pro mě trošku nečitelný. Manchester United, Watford, tak tohle asi, asi je jasný, doufám, nebo očekávám teda, bych v tom měl nějaké jako svoje doufání za, za to, když, je, když jde o United, uh, ale očekávám, že tohle by Manchester měl zvládnout. Teďka má vlastně velmi, velmi solidní výsledky. Má dvě výhry v lize s lícem a s Brightnem, oba, oba dva fíky. Remíza s atletikem venku je jako cena kor, když to nebylo teda úplně jako výsledkově super a má, má kompletní kádr samozřejmě až na Cavaniho a pochopitelně i Greenwooda, který se také může vrátit do roce 2023 a nikdo se asi nebude úplně moc divit a nikdo se nebude ani moc divit, i pokud se cokoliv prokáže z těho jeho obvinění, že se možná už nezahraje za ty vůbec, no, jak už to chodí. A zajímavá statistika, že Roy Hodgson na Old Trafford třikrát za sebou neprohrál, ale teda teď v sobotu tomu moc jako nevěřím, že by se mu to, po, že by se mu to povedlo znova. Takže tady, tady, čekám, tady čekám jedničku. Tady čekám jedničku a velmi zase kousíček blíž United budou té vysněné, té vysněné čtvrté pozici, kterou jako moc si nedokážu představit, že by tenhle ten kádr hrál Evropskou ligu. Nejdej bože, by vůbec jako nehrál poháry, takže... Myslím, že pro ně to je, myslím, že pro ně to je jako velmi klíčový. A taky si nedokážu představit, že tam pak bude prostě Ralf rá, Ragnik jako jim radit jako sportovní ředitel, když vlastně dostane do Evropské ligy. No bude to, ještě, bude to ještě, vtipný. Everton Manchester City bude taky vtipný, pokud to Everton prohraje, jak už jsem zmiňoval Burnley s, s Newcastlem vyhrajou, tak Everton je rázem napadáka a myslím, že Frank, Nebude, ne, nebude, šťastný. Nevím, jestli Frank je v tuhle chvíli šťastný. Sice porazil doma líc, to je hezký, ale na Southamptonu se jako moc nechytli. Uznávám, že ten Southampton je teďka jako rozjetý, jo? což jsme teďka možná srovnali na Furt 1-0. Ale rozjetej, že fakt, fakt jako hrajou dobře a mají dobrý výsledky a myslím, že vyšplhají. No oni už, už, tam jsou, už jsou, v první, už jsou v první polovině, tak to je to je podle mě jako Ralf Hazenhutl fantastická práce a zároveň i nový majitele, o kterých stále ještě jsem se nic nenačet, takže vám k ním neřeknu nic nového. No, nicméně, ano, no, teď, teď to, je to, je to jako zvláštní, že teďka ten Everton bude muset trošku jako žádný hezký fotbal, teďka prostě, teď se jde na výsledky a teď to musíte jako ukopat, kluci, což Everton historicky docela byl takový mužstvo, že prostě jako jezdíme, makáme, ale teď si nejsem jistý, jestli ta skladba těch hráčů jako jde úplně tímhle tím směrem. Jsou vlastně jako, jsou fotbalovější, což je jako vlastně lepší, ale, ale tady s tím jako můžou mít teda velký problémy, no. Takže velmi zajímavý, no a Manchester City samozřejmě tak teďka jednou prohráli, tak teďka zase 15krát neprohrajou, no, tak, takže tady za, to, za, mě, za mě to je asi jako jasná dvojčička. Jasnou dvojčičku nevidím určitě v prvním nebo v jediném Premier League utkání West Ham Wolves, který bude v sobotu někdy od tří, počítám. Tak asi tady, jak píšu v preview, asi bychom nečekali na začátku ligy, že se budou rvát tyhle týmy vlastně o, o poháry. Asi upřímně ani u toho West Hamu jsem jako net, moc jsem nevěřil, že s tím úzkým kádrem a zároveň s evropskými pohárama, který budou hrát, že zvládnou jako uh, třeba teďka jako na šestém místě. A myslím, že i ten úzký kádr je dost, je, je dost mrzel, že si nemůžou úplně častokrát odfrknout. A možná by měli o pár bodíků víc a třeba servali o, toho, o to čtvrtý, o to, což jako furt můžou. Wolves teďka uh, ty dvě prohry s Arsenalem jsou podle mě pro ně jako fatální. Myslím, že to musí strašně mrzet, protože jsou byli jako hrozně blízko. Uh, ale teď, jako, teď jsou, teď jsou to ty mače, kdy prostě hraješ s těma přímýma těma. No, to tenhle vlastně zvládli porazit, Arsenal ne. Uh, tak uvidíme, uvidíme, jak to bude s dalším londýnským týmem. Já mám pocit, že teďka něco dohrávali vlastně ještě ve čtvrtek, takže si myslím, že budou jako mít méně času na odpočinek a vezmem na to trénoval celý vlastně týden. Takže tady trošku bych čekal, že, že West Ham bude favorit. No a pak přichází uh, finále ligového poháru, asi toho jako nejmíň, ne, sexy soutěže, která tam probíhá. Nicméně je to stále pohár a když jste jako fanoušek Chelsea nebo Liverpoolu, tak najednou ta trofej je prokletě blízko a začne vás to sakramensky zajímat, takže já si v neděli 17.30 že od, od 16.00 natáčím, natáčím nějaký podcast, tak 17.30, si přesně jako 7 na a pojedu 90 minut, možná 120, protože tam může být prodloužení A možná i penalty. A, a budu samozřejmě držet palce. Co je vtipný, že pokud to vyhraje, Chelsea, tak to je její třetí letošní trofej. Už mají uh, Evropský super, superpohád UEFA, což je teda vítěz ligy mistrů s uh, vítězem Evropské ligy. A už mají mistrovství si tak klubů, takže vlastně jako koncem února už můžeš mít tři poháry a to teda jako, to by byl mazec. Asi mírnej favorit v tuhle chvíli vzhledem ke vzhledem k té k formě je Liverpool, ale Chelsea umí výborně bránit, tuchl, tuchl, umí velký zápasy. Takže já to vidím, já to vidím 50 na 50 a uvidíme. No, to, Mohamed celá vypadá teďka tak odhodlaně, že, že to dokáže jako udělat sám ty utkání. Rozstřílil se i Mané, Dia se to, je fakt, že bude chybět i Jota, i Firmino tuším. Myslím, že oba dva jsou mimo, hru, takže ten útok je asi jasný a další je tam Origi, který ale <laughs> znáte Origiho, no. Origi, <laughs> Origi vyleze po, po třech měsících ve spacáku a dá dva góly, takže uh, třeba se to povede i tady, to bych musím říct, že jako kdyby, kdyby, rozhodli tohleto, tak uh, jeho kult status by byl už fakt jako na sochu. Jsem zvědavý, jak to, jestli, jestli dodržej trenéři tu, ten úzus, který drželi v tom ligovém poháru, že teda chytá vlastně, chytá druhý golman, což si myslím, že hovoří spíš pro kepu, který je přece jenom jako, neříkám, že je výrazně lepší, ale výrazně zkušenější už těch jako utkání od, měl se hodně. Uvidíme, kdyby se pak šlo do, do penalt, jestli se třeba nechá vystřídat nebo, nebo nenechá. <laughs> nevím, jestli si vzpomínáte na ten incident se Sarim. Uh, legendární, kdy, kdy to vypadalo, že Sary si odejde zapálit asi rovnou celou krabičku cigaret někam, aby se uklidnil. A kdy to nakonec nevyšlo, takže Kepa má co, uh, má co týmu vracet. No. Čili přátelé, do nás čeká krásný uh, krásný víkend, uh, ať už fandíte komukoliv. Někdo tam teda má, někdo tam teda vlastně má odložení utkání, takže někdo Lester určitě nehraje a musí musí tady být nějaký Liverpoolský ten, ale to prostě asi v tuhle chvíli nezjistím, kdo by to mohl být. Arsenal? Možná to je tady to utkání s Arsenalem člověče, který se bude hrát 16.3. No, to myslím, že by nevadilo teďka Arsenalu, kdyby, kdyby, ho, kdyby ho hrál rovn, rovnou, ale tak třeba budou mít stejnou formu. Takže, přátelé, díky moc, ještě jednou... Popros, jo, určitě dejte, teda vy jste to samozřejmě nedokoukali, že jo, co <coughs> se, se na to vybodli po ale určitě dejte zvoneček, odběr a tady ty věci vlastně, co se na YouTube dělají. A co já teda intenzivně jako nezúraznuju. A určitě se mrkněte buď to na Facebook, kde pravděpodobně jste, anebo i na Instagram, pokud máte, kde také zase občas tam házím nějaký jako zajímavější storička, který by vás mohli bavit. Jdem se podívat na to, jdem se podívat na výsledky. A uh, počkej, tak teď. 2-0 Southampton. A kdo? WordProuse aspoň. Ne, Romeo, výborně. WordProuse má asi dvakrát tolik... Uh připravených šancí než zbytek týmu, mám pocit, nebo klíčových těch. 27, 8 tak to muselo být strašně hezký utkání, ale já jsem ho nevěděl, protože jsem pro vás dělal podcast. A já doufám, že máte radost a jestli máte radost, tak, tak dejte, dej, napište nějaký komentář. Já jsem chtěl připravovat nějaký otázky, vidíš vlastně, že bychom si dávali. 2.0 hotovo. No, tak to nevím. Tak napište komentář a já vám na něj s radostí odpovím. Tak to je všechno, ty jsme se vyčerpali, třeště na nás, přátelé, nemůžete chtít po zázraky. Dobrou noc, mějte se krásně, hezký víkend, čau.